Klímen 210 je univerzální mycí a čistící prostředek pro použití v jídelnách, restauracích a potravinářských provozech. Je speciálně vyvinut pro použití v gastronomii. Pro úklid podlah naředíme pomocí praktického dávkovače 20 až 100 ml prostředku do 10 litrů vody podle míry znečištění. Roztokem můžeme umývat podlahu od běžných denních nečistot a mastnoty a nebo pomocí hadru smývat nečistoty ze stolů, lednic a dalšího zařízení kuchyně. Klímen 210 je možné použít také jako sprejový čistič pro odstraňování mastnoty z kotlů, skříní, špalků a dalších pracovních ploch v celé kuchyni. Díky snadnému použití je Klímen 210 oblíbeným pomocníkem při odstraňování všudypřítomné mastnoty v kuchyni.